Ahoj lidi, dnes vás vítám u svýho prvního videa. Daruma-sanga! Ta první hra je něco jako Squid Game, ale jsou tam jiný hry. Až na tohle první, to jsou hodně podobné jako Greenland Dragon. První hra je Daruma Game. To je, že když bude otočený, tak se můžeme hnout a když se otočí, tak se můžeme hnout. Připravení? Nemůžu, proč se koukám na krát. Daruma-sanga! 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 Tak to je chudák. Tak to ani nestíhala. Tak další hra by se měla jmenovat Mannequin Neko. Když ji dvakrát trefíme míčem, tak to je podrbák na 100%. Dětí konkat. Takhle se to řekne a jiné. Fajn. Počíčka, teď znovu bude hrát. Vemte ten míč, lidi. Já s tím míčem moc jakože neumím. Já zkusím ho. Ty vole. Dobrý. Jak mám tu hlavu, tu dálu na hlavu. Ten jsem se odtačila a jsem připravena. Mám. Hazard. Netrefila jsem. Beru. Proč to nejde hodit? Člověk má použávat zubama ještě k tomu. Dobrý. Můžete nás poškrábat. Dobrý. Můžeme používat koštěka. Tak co, berte. Děcka. Dobrý. Tak. Tak teď nemám hryzla. Mám kousla hlavy. To nestačí prostě. Už by to stačilo, to je velmi nízké. Já to vlastně mám kanál Push, takže 87. Šup do ní. Proč do ní mám ten míč? A teď pozorníte ten míč, ale to takový okočko. Tak tady to se... Jo! Dobrý. Dobrou. Další hra se jmenuje Kagome. Teda Kagome. A ta hra spočívá v tom, že musíš hádat, kde je za tebou. Musíte prostě hádat, kde je za váma. Pero, nebo Chimichi, nebo Hanako, nebo Akemi. Akemi je s těma srdíčkama, Taro je modrý, Chimichi oranžový a Hanako je takový...
Když to dá říct asi růžovo, červená, meruňková taková. Susinks je na řadě. Jež to neumě. Zkusím si cipnout, za ní bude Akemita. Jo, Akemi. Ne, chce mi Akemi. Ale nedá to. Bye bye. Bye bye. Tak to vlastně nebylo. Prosím vás, já chci takovou svor nebo tetanos. A teď vedle mě jsou ještě další skvělé. Tanila Nampiu. Počkej, já jsem nedělal to, takže si myslím, že bude finičem, určitě. Ne, Bye bye. s Bohem. Nesmíme přicházet o lidi. Prosím, já chci. A proč jsem napsal Bajkal? Maria. Zkusil si typnout, bude to Hanako zase. Určitě věřím. I forgot napsal Hanako. To musí být Hanako. Toto zabijám. Jsem tady. Dobrý, Hanako. Jo! なんだよ、ノリ悪いな。 Oh, you're me not fun. Bohem. Další hra bude, že budeme hledat klíče. A nás bude honit monstrum. Zatímco budeme hledat klíče. A my se můžeme i chytat v té hře za ruce, aby nás to monstrum nechytlo. Takže to snad zvládneme. Musíme zvládnout. Jdu jít k východu a tam chci schovat. Já nechci, aby mě chytil zase ten příšerák. Však I'm so lonely. Já musím najít takhle opatrně. Když proč mě musí odletět? Jo, podívejte, jsem tanky. Jo! Já si tak teď musíme odpovědět na otázku správně. Bude nás, jinak nás polární medvěd rozmáčkne k zemi. No. Tell the truth and it's over. Takhle a toho který skáče úplně. What flag is this? Takhle jestli někdo dal špatně, tak se docela divím. Medvěde, nerozčiluj se, prosím. Na to nikdy nerozčil, ale mám.
Where are the cakes always empty? Nevím, říkat něco typnu. Tohle otázce moc nerozumím, já neumím úplně tak jsem něco dal, ale ne. Taková určitě měla špatně, protože se rozpočítá. A ne, mačkej mě, prosím. Au. Jej. Tak dva to měli špatně. Já a týpeček. Respektive tětka Armiho. A nám tam ještě Namgyu. To zase se rozhodl. Ale jedna. Další. Další. Takže už zbývá jenom Namgyu. Dobrý, to musela být správně, Namgyu. Já ti věřím, když jsem tě hospodky neměla. Namgyu to dá. Finální otázka. Nevím, na co se ptá. Pojď Namgyu, musíš odpovědět správně. To musíš zabít. Ježiš. A bohem. Tak další rád to nevím, co bude, protože jsem se nejdál dostal jenom k medvědovi. To byla pro mě novinka. Tak halo. Dobrý, jo, my jsme se úplně všichni spavli. Je tady figurka, další figurka, další. Kigd Kan, nebo Chan, nebo nevím. Kan asi. To asi bude, to bude 1 nebo 2 takže a budeme se schovávat. Takhle si musím najít dobrou sopku. To musím najít. Thanos a nějaký týpeček. Musím najít rychle, než můžou vyjít. Teď tom... Musím najít nějakou dobrou. Já vidím Thanosa. Tak teď prosím, ať mě neviděl. Přeběhnu z místnosti rychle. Tak tohle bylo off-house. Rychle tam. Tak tady zkusím zatím přežít. Tak lidi, vyhrál jsem to, což znamená, že jsem vyhrál celou hru a ty, co ve vězení, tak ty umřeli. Bohužel. Tak, asi nám musím pogratulovat. Jo, tady pouštějí ohněstrojem. Tak. Ježišmarja, co to je? My jsme na obří kostce. No, tak vyhráli jsme to lidi. A to je pro dnešní video všechno. Kdybyste si to chtěli zahrát, tak se to jmenuje Godswell. Tak u dalšího videa. Čau.